Zdravím, když je Řezák, další video. Dneska se podíváme na cenově dostupný stativ pro mobilní telefony anebo menší kamery. Tenhle stativ má držák pro telefony, bezdrátovou spoj pro Bluetooth a ještě další příslušenství. Mám tu 3 produkty na testování plus další 2 telefony, takže to mám celkem hodně. Takže informace o tom nevím a dozvíme se to při unboxingu, takže jdeme na to. Takže rozbalit to chvíli trvalo, stativ od společnosti Rolei nebo Rolei, nevím, jak se to vyslovuje. Stativ stál nějakých 732 korun i s dopravou, takže opravdu nic drahýho. Nechtěl jsem kupovat úplně laciný stativy za 300 nebo za 4 a chtěl jsem něco lepšího. Když se na to podíváme, tak samozřejmě není to žádný high-end stativ, není to určený pro profesionální kamery, ale pro mobilní telefony na cesty. Ten stativ už podle krabičky vypadá docela dobře a je docela bytelně. I samozřejmě váha stativu nemusí znamenat, že ten stativ bude kvalitní, takže jdeme dovnitř. Takže jsme vevnitř, zde vidíme krátký manuál v angličtině, je to popis jednotlivých komponentů na stativu, který nás teď nezajímají. Když se podíváme na to, tak zde vidíme samotný foch nebo futrál, kde ten stativ je. Opravdu ten futrál je celkem laciný, není to třeba nějaký kufřík nebo něco takového, co byste za tu cenu čekali, ale je to i brandovaný a vypadá to celkem dobře, takže se podíváme do toho. Samozřejmě já nemůžu natáčet, jak věci rozbaluju, protože to, co by mi drželo kameru, je přímo tady, takže to bohužel nejde, takže se na to podíváme jinak. Takže stativ je venku a musím říct, že vypadá opravdu dobře. Nožičky jsou z kovu, tady stojí taky z kovu. Když se podíváme sem, tak zde vidíme mechanismus, který slouží k zajištění noh stativu. Je to teleskopický stativ, takže má 3 části. Jsou to klasicky nacvakávací nohy, teda páčky, nejsou to kolečka, jako utahovací závity, jsou to klasické páčky. Když se na to podíváme, tak opravdu vypadá to celkem dobře a musím říct, že sice je to z plastu vyzvětšený, ale ten základ nebo ty nožičky jsou v kovový. Musím říct, že to je docela kvalitní, dobře to studí a je to i docela tlustý. Nevypadá to opravdu laceně. Za chvíli se stativ postavíme a uvidíme, jak na tom bude, ale musím říct, že za tu cenu vypadá opravdu velice dobře. Když se podíváme sem, tak zde vidíme držák spouště na Bluetooth. Když se podíváme na tu spoušť, tak je na baterku. Je to klasická plochá knoflíková baterie. Když se na to podíváme, tak se na ní můžeme rovnou podívat. Takže opravdu baterie vyměnit není žádný problém. Když se podíváme na ovladač, tak to vidíme 2 tlačítka, jednou Android a pak potom tu vidíme iOS, ale myslím si, že to bude fungovat na všechny mobily stejně. Když se na to podíváme, tak ta spoušť z toho jde odendat, je to vlastně z takový gumy, je to tam jenom nacvaknutý. A jinak, když se podíváme nahoru stativu, tak zde vidíme vodováhu, vodováha pomáhá určit, jestli stativ máte v rovině a zde vidíme mechanismus, na který vlastně se ukotvuje samotný telefon. Když se podíváme sem, tak zde vidíme aretační destičku, kam si dáte držák na telefon, anebo tam můžete dát klasický fotoaparát. Jinak stativ je klasický 1.4, takže na to můžete našroubovat i normální fotoaparát, nemusíte jenom ten telefon. Když se na to podíváme, tak tady ta páčka je z kovu, aspoň tady ta část, zakončení je z plastu, za chvíli se stativ postavíme, takže uvidíme, jak na tom je a jak bude vypadat, ale když se na to podíváme takhle, tak to vypadá celkem dobře, takže se stativ jdeme postavit. Když se na to podíváme, tak stativ je v plné velikosti, nebudu tady říkat nějaký parametry, protože to si můžete najít na internetu. Zde jsem se odšrouboval aretační destičku, kterou si tam za chvíli dáme. A když se na to podíváme, tak opravdu stativ vypadá celkem dobře. Samotný ty ramena jsou z kovu, jak jsem říkal, a jsou stabilní. Takže i když do stativu kejvu, nebo s ním se snažím nějak vyklad, tak stativ drží tak asi, jak by měl. Když se podíváme na mechanismus, tak zde vidíme páčku, nebo páčku, která je součástí dvouosího mechanismu, který vlastně umožňuje naklánět tady s tu hlavou, kde je ta aretační destička s tím držákem nebo fotoaparátem. Když se na to podíváme, tak ano, ta hlava je z plastu, je tady ten držák, ty aretační destičky je z plastu, ale myslím si, že vypadá to dobře. Tenhle ten stativ si myslím, že není nějak určený na hrubý zacházení. Je to prostě stativ, který budete mít na dovolený anebo třeba na domácí použití. Hodí se na obojí. Když se na to podíváme dál, tak zde vidíme další části mechanismu.
A ty musím říct, že vypadají taky celkem dobře. Dokonce i samotné pojistky vypadají dobře, drží a opravdu stativ se potom nevysouvá. Samozřejmě já vám tady nemůžu říct, jaký to bude třeba za 2 roky, jestli ten stativ ještě bude existovat nebo už ne, ale musím říct, že za tu cenu vypadá celkem dobře. Jediná věc, která mě tady vadí, je absence tohoto držáku na telefon, který v popisu byl, ale bohužel ten držák na telefon jsem v balení nenašel. Jinak když se na stativ podívám, tak musím ho doporučit, vypadá celkem zajímavě a to je konec.